Jdu na to. Piči, zrovna mi jdou lidi. Už jsem to chtěl dropovat. Bacha na to, dáš se. A tam mám strašně slabý, no. Jo, to jsi řekl. Pičo, hned kabel. A piči. Počkej. Asi. Dobrý. Jo, Nechte ho bejt, mrdí, já letím. Teďka právě jsem tam měl ten crash flip a úplně v pohodě, víš co. Jo, no. Já nevím, vole, týpek to... Poprvé na to šáhnul a měl tam normálně plyn, ne? Zapojil to a... Týpek na to čumí, vej? Ne, si potom vidět to video, ty vole. No, je to hard, no, tady. Tam jsou kabely hlavně, no. Ale já chci proletět tou dírou, kámo. Yeah. Jo, počkej, tady, já už jsem úplně v píči, aha. Tady v té zdi. Hezky! A ty zpátky. Teď už to přistával, kámo.